Salut, je te l'ai. Yeah. Ciao! Já jsem sa, asi do popisku videa nespíš budete mít odkaz na náš kanál Anti6. Tohle co nespíš tam taky na kanál Anti6. A no, je to hra Happy Wheels, tady má potom ještě další hry. Shaker a Agaria. Ale to si zahrajeme potom. Bude to mít nejvíc 15 minut, protože víc nemůžem. Tak jdeme to. No to už jsem hrál předtím, ale to sami nebudu. Sami. Je to jsem na Minecraftu. Asi to bude nějaký quiz. Protože bude český. Tak. Tak. Watch quiz Minecraft. Co si asi myslel, nevím, co to bylo. Yes. No, to už já daleko nedojedem. Jo, tam. Tak si dáme na šlovo, si dáme hráč, a potom. Hoggy je ne. Hoggy to squeeze. Já to už jsem hrál několikrát a to nevadí. Kolik máš bratů? Dva? Mimochodem ne vlastně. No, jsem to nepovedla. Jaký nový? Je, jsem ještě neviděla. Ne, tak tohle už jsem hrála zrovna. Ne, tohle už jsem hrála. Jsem jistá. Kde se za... Co jsme spadli se? O, ne. Tak to takové vypnám. Tak. Ne. Tak to takové otevřeme, teď to tam přetáhneme. Většíme. Já tam mám ještě jeden počítač. A na tom to není. Tak takhle ještě, jaká doufám, že to vidíte hezky. Jo, souboj. Ustava. Inteligence 3, inteligence 5, síla 3, síla 5, no tak to si necháme to. Tak si... Jde na to ze hospody, mám rád hazard. Proč ne, že jo, tak 61. Tolik. Cheater. Zpět. Nebudem utrácet začáky. A jdem na cesty. Stanu smrti. Jo, tak třeba tohle. No. Tak, ty si tam můžeme ještě rovnou. Tak. Agario se vzdáme sem. A takhle potom to mám ještě. Takhle. Agario! Jsem asi to asi víte, jsem to říkal na začátku, pokud ne, už jste si to posunuli, nemáte na úvody, tak máte samou. Ne, a fakt, tohle je takový jako docela zábava, když mě moc nebaví, moc mi nejde, tak pořád je dobrá. To může tyhle smrady sežerem, protože asi ne, tak jsem v píp. Ne, ne. Teda pokud máte... No, pokud máte sluchátka, tak si to trochu slumte, co se bude ječet. Měl bych se asi podívat radši na to. A ještě se na to šejka, ale vlastně ne. To začne tam se mlátit a bude to dělat samo. Takže ne. Prostě budeme hrát dělat tohle. Potom tam najdu ještě nějakou hororovku, bude. Všichni mají hrát, když se youtuberi bojí. Jak je známo. Ale že 12 sežrala, úžasný, no tak já ji dám zbytek. Jdeme tu hororovku. Jmenuje se to teda. Ta hororovka se jmenuje teda. Přidat. No. Si,
her, ale my si dáme tady tohle. Wow. Five Nights at Freddy's, jo? Ne, dáme si nějaký skákačky. Skákačky. Mario. Takže tady si dáme It's Mario. No. On to má tři Mario, kolik má, vidíte. A dva. Game. No, tak tohle nechci. La la. Musím se přiznat na tuhle hudbu, doma pařím sám, když jsem doma sám. Legends. Taky se nepoučím, prostě nikdy. Retry. Tak se u vás běhne, aho. No! Blbej. Oh. Retry. Mimochodem, doufám, že tam kluci dali na ten kanál ten Star Wars, který jsme točili dneska. Jo, nejspíš tohle hrál i Hoggy, se zapodím mám na čas. Jo, ještě můžeme točit. Jo, 6 minut. Tak ještě chviličku. No to vypnem. A potom točím. To jsem asi víc. Ča! Toho už víme, to víme, to se mi jenom nepovedlo přeskočit, ale teď jdem dozadu. Co? Co? Tak to byl dobrý prank. Čeká! Ne, tohle ne. Skakačky, pryč. Multiplayer. Logické, tak si dáme logické. La la la.